Litera za překladovou knihu. Jonathan Franzen, Purity. Ceněný americký spisovatel se v rozsáhlé fresce pokouší zachytit intimní i celospolečenské kolize. Příběh dívky pátrající po otci se odehrává v socialistickém východním Německu, v současné Americe či na farmě v Bolívii, kde se skrývá hackerská skupinka vynášející na světlo tajné dokumenty. Překlad věrně odráží vtipné a cynické pasáže mnohovrstevného textu. Asaf Gavron, Osada na pahorku. Román současného izraelského spisovatele líčí osudy fiktivní nelegální židovské osady na palestinském území. S citem pro detail popisuje, proč se někdo rozhodne obydlit i přes zákaz úřadů nehostinný kus pouště. Neideologicky a místy groteskně líčené osudy velkého množství postav jsou přeloženy mimořádně citlivě a se znalostí reálí. Martin Okain, Hřbitovní hlína. Černohumorný román je zásadním dílem irštiny, téměř vymizelého jazyka keltského původu. Překladatel přitom musel pracovat také s nářečím a mnoha hovorovými a vulgárními výrazy. Děj se totiž odehrává na venkovském hřbitově, kde mrtví v noci ožívají a vedou spolu hovory. Či spíše prudké hádky, při níž si šťavnatě vyčítají, co si navzájem provedli zaživa. Kdo získá literu za překladovou knihu? Tak literou za překladovou knihu získává Radovan Markus za překlad knihy Hřbitovní hlína. Dobrý večer, získáváte cenu, přijměte ji. Moc vám blahopřeju. Přijměte ji gratulaci. Přijměte ji mikrofon. Já tedy mockrát děkuji spolku Litera za tohle velice milé překvapení. Jsem tomu rád hlavně kvůli autorovi knihy, Martinu Okainovi, protože vlastně psát modernistická veledíla v menšinovém jazyce určitě nebyl žádný med. A sám si jednou postěžoval, že je obtížné ze sebe vydat to nejlepší v jazyce, kterému hrozí smrt dříve než jemu samotnému. Takže jsem rád, že alespoň in memoriam se mu teď dostává určitého mezinárodního uznání. A kromě autora, o kterém doufám, že nás někde ve Hřbitovní hlíně poslouchá snad, bych chtěl ze srdce poděkovat hlavně redaktorce knihy Haně Zahradníkové, díky níž jsem mohl si dovolit používat při překladu takovou poněkud nekonvenční nápaditou češtinu, aniž bych se musel obávat, že v té knize zůstane něco nekonvenčního a nápaditého až příliš. A kromě toho děkuji moc Janu Augustovi za výbornou obálku a nakladatelství Argo za skvělou nakladatelskou práci, jako obvykle. Děkuji moc krát. Gratulujeme. Možná úplně stručně jenom. Mě by zajímalo,